Dovolte mi provést vás nákupní sestavou. Zde můžete vidět, že oscilátor byl pod středovou čárou a červený, což nám říkalo, že trh byl v klesajícím trendu. Se odsud oscilátor posunul nad středovou čáru a zezelenal. To je naše první vodítko, že klesající trend může končit a může se tvořit nový rostoucí trend. Ale znovu toto je stále riskantní a nikdy nekupujeme jen proto, že to zezelenalo. Potřebujeme více potvrzení. Že po tomto počátečním reverzním signálu čekáme na stažení k pásmu, což je přesně to, co nám ty zelené trojúhelníky označují. Zde přichází na řadu váš rizikový profil. Pokud jste agresivní obchodník a nevadí vám podstoupit trochu více rizika, můžete vstoupit na prvním zeleném trojúhelníku. Ale pokud jste konzervativní obchodník a chcete své riziko co nejvíce snížit, počkáte si na potvrzení cenovou akcí. Ukážu vám jak. Když dostaneme zelený trojúhelník, označíme předchozí swingové maximum a pak čekáme, až ho cena prorazí směrem nahoru. Například zde cena po trojúhelníku postoupila, ale ani nedosáhla předchozího maxima a místo toho jsme dostali další stažení k pásmu a další zelený trojúhelník. Takže znovu označíme předchozí swingové maximum a čekáme. Postoupí na stejnou úroveň, ještě jednou se stáhne a teď znovu čekáme, zda konečně dokáže toto maximum prorazit. A tady tato svíčka zavírá nad maximem. Teď je obrat potvrzen. Že v praxi byste mohli vstoupit do nákupu v tomto bodě s vaším stoplosem pod pásmem a vaším cílem při poměru rizika k odměně 2. A můžete vidět, že to byl ziskový obchod. Teď mi dovolte ukázat vám prodejní sestavu, což je stejná logika, jen obrácená. Zde oscilátor klesl pod středovou čáru a zčervenal. To je naše první vodítko, že se může tvořit nový klesající trend. Jako předtím, toto je jen počáteční signál, takže teď čekáme na stažení k pásmu, dokud nedostaneme červený trojúhelník jako tento, který nám říká, že stahování může končit. Opět, pokud jste agresivní obchodník, můžete vstoupit na tom prvním červeném trojúhelníku. Takže když tato svíčka zavřela a dala červený trojúhelník, mohli jste vstoupit do prodeje při otevření další svíčky. Ale pokud jste konzervativní, čekáte na konečné potvrzení cenovou akcí. Když dostaneme červený trojúhelník, označíme předchozí swingové minimum a čekáme, zda ho cena dokáže prorazit směrem dolů. Jakmile je tato úroveň proražena a svíčka pod ní zavře, můžeme s mnohem vyšší pravděpodobností říci, že se tvoří obrat. Že v tomto případě v praxi byste mohli vstoupit do prodeje v tomto bodě s vaším stoplosem nad pásmem a vaším cílem opět při poměru rizika k odměně 2. Že ten filtr, o kterém jsem vám říkal na začátku, to je ono. Neobchodujete změnu barvy. Čekáte na stažení k pásmu, pak na trojúhelník, pak na proražení struktury. Tato posloupnost je to, co odděluje vítězné vstupy od těch chycených do pasti a je to důvod, proč je tato strategie o tolik přesnější než jen slepé následování signálů. Ale musíte mít na paměti toto. Žádný indikátor a žádná strategie nedává zaručené signály. Nezáleží na tom, jak přesně signály vypadají nebo jak čistá je sestava, stále narazíte na falešné signály a ztrátové obchody. To je prostě součást hry. Že v praxi musíte správně řídit své riziko. To je pro tuto chvíli vše. Pokud máte nějaké otázky, zanechte je v komentářích a já odpovím co nejdříve. A pokud jste ještě neodebírali, odebírejte kanál a zapněte ikonu zvonku, abyste nezmeškali další video. Uvidíme se u dalšího a hodně štěstí při vašem obchodování. Osjećate li da svi oko vas imaju koristi od umjetne inteligencije, ali nemate pojma odakle početi? Nemojte više čekati, počnite danas. Naš besplatni bat za trgovanje jednostavan je za korištenje, pokreće ga umjetna inteligencija i može vam zaraditi do 1% profita svaki dan. Već se pridružilo preko 50.000 članova. Sada kliknite donju poveznicu da biste dobili besplatan pristup. Ovo je vaša prilika da iskoristite snagu umjetne inteligencije i napravite korak prema financijskom poboljšanju. Većina indikatora vam govori trend nakon što se već dogodio. Ovaj je drugačiji. Govori vam trenutak kada će se trend preokrenuti, pokazuje vam točno gdje ući, pa čak i označava vaš izlazak umjesto vas. I ostanite do kraja, jer ću vam pokazati jedan filtar koji ovo pretvara iz dobrog indikatora u strategiju visoke vjerojatnosti, dio koji većina ljudi pogrešno radi i razlog zašto njihovi ulasci stalno propadaju. Dakle, prijeđimo odmah na stvar. Na TradingView sam. Idite na indikatore. I potražite na Dara Watson Regression Liquidity Sweeps. Ovo je novi indikator od AlgoAlfa. Dodajte ga na grafikon, jer ovaj kombinira tri moćne stvari u jednom alatu, regresiju, momentum i praćenje likvidnosti, sve rade zajedno. Kada ga dodate, vidjet ćete histogram ispod grafikona, vrpcu preklopljenu preko cijene i neke signale za trgovanje. Dopustite mi da prvo sve ispravno raščlanim, a zatim ćemo izgraditi strategiju na tome.
Počnimo s oscilatorom ispod grafikona. Ovo je Nadara-Watson oscilator. Kada je ispod središnje linije, postaje crven, što nam govori da tržište pada. Kada je iznad središnje linije, postaje zelen, što nam govori da tržište raste. I ako pogledate grafikon, vrlo dobro čita trend. Svaki put kad cijena pada, histogram je crven. Svaki put kad cijena raste, histogram je zelen. Dakle, sam po sebi, ovo je već snažan alat za trend. Sada najkorisniji dio je točka promjene, mjesto gdje se boja preokreće. Kada oscilator padne s iznad središnje linije na ispod nje i postane crven, to može biti signal da se formira novi silazni trend. Kada se pomakne s ispod središnje linije na iznad nje i postane zelen, to može biti signal da se formira novi uzlazni trend. Ali ovo je vrlo važno. Nikada ne ulazimo u trgovinu samo zato što se boja promijenila. To samo po sebi nije dovoljno, a ova točna ideja postaje temelj strategije koju ću za trenutak objasniti, pa to imajte na umu. Sada pogledajmo vrpcu na cijeni. Ovo je regresijska vrpca prilagođena volatilnosti, izgrađena korištenjem izglađene ATR vrijednosti. Ponaša se na sličan način kao oscilator, ali budući da sjedi izravno na cijeni i prilagođava se volatilnosti, daje nam nekoliko dodatnih upotreba, do kojih ću doći. Sada pogledajte ove signale. Prvo, imate ove crvene i zelene krugove. Pojavljuju se usred trenda i pokazuju slabost u momentumu. Na primjer, ovdje u ovom silaznom trendu, ovi crveni krugovi pokazuju slabost u silaznom momentumu. A ovdje u ovom uzlaznom trendu, ovi zeleni krugovi pokazuju slabost u uzlaznom momentumu. Oni dolaze od križanja između linije oscilatora i signalne linije, koja je ova bijela linija. Dakle, tijekom uzlaznog trenda, kada linija oscilatora prijeđe ispod signalne linije, dobivate signal slabosti. A tijekom silaznog trenda, kada linija oscilatora prijeđe iznad signalne linije, također ga dobivate. Druga vrsta signala je signal odskoka, prikazan ovim trokutima. To se događa kada se cijena povuče natrag do vrpce, ali momentum još uvijek pokazuje u smjeru trenda. A ovi trokuti su upravo ono što ćemo koristiti u strategiji, pa ih imajte na umu. Sada dopustite da vas naučim stvarnu strategiju, a ovo je dio koji sam vam obećao na početku. Kombinirat ćemo ovaj indikator s cjenovnom akcijom. Prvo idite na postavke, možete to učiniti odavde. Pomaknite se prema dolje. I isključite svijeće u boji trake, tako da zadržimo normalne boje svijeća na grafikonu. To čini cjenovnu akciju lakšom za čitanje. Ovo je strategija preokreta, što znači da pokušavamo uhvatiti točan trenutak kada jedan trend završava i novi počinje.